Jak fungují trenéři mládeže v malých klubech, co se díky nim zlepšilo, kde je potřeba ještě více zkvalitnit práci, jak využívat ideálně metodické materiály a která města se do tohoto projektu nově zapojila. I o tom se diskutovalo a hovořilo na semináři, který pro zhruba 100 profesionálních a regionálních trenérů připravilo sportovní oddělení a oddělení rozvoje hokeje Českého svazu ledního hokeje. V současné době jsme přijali od 1.9. jsme přijali 10 nových trenérů do malých klubů, což nám dává teď celkové číslo 75, které platíme skrze Český svaz ledního hokeje. Projekt Trenéři do malých klubů, který odstartoval v roce 2014, je určen pro kluby mimo extraligu, první ligu a hlavní město Prahu. Před letošní sezónou byly do projektu zařazeny nově Choceň, Chotěboř, Litomyšl, Mariánské Lázně, Písek, Příbram, Rokycany, Tachov, Uničov a Vlašim. Výsledkem práce právě trenérů do malých klubů je to, že od loňska jsme zaregistrovali zvýšený počet dětí, které nám začínají s hokejem, zhruba o 600 dětí. My jsme pro ně připravili zase v rámci Coach Manageru, což je elektronická platforma, na které všichni trenéři spolupracují, tak jsme připravili některé novinky. Jedna z nich je teda ten edukační program pro trenéry, kdy můžou dělat kurzy online, nemusí už všude jezdit, ušetří jim to spoustu času. A zabýváme se letos zase opět hrami, jak v tréninku, tak i mimo, nebo jak na ledě, tak i mimo led. Mezi trenéry, kteří nově přidávají informace těm nejmenším, patří také olympijský vítěz Nagana Martin Procházka. No tak samozřejmě ty prckové ty mě vůbec neznají, já myslím si, že neznají nikoho z těch bývalých hráčů, ale možná, že pak po nějakým výkladu rodičů, tak pak se trošku dovědí, ale já jsem si, že jsou tak malinký opravdu, že vůbec nemají o tom páru, takže oni jsou tam, mně přijde, že tam zatím jsou teďka od toho, aby si oni spíš pohráli, aby jakoby je to vůbec jakoby chytlo ten sport a pak se uvidí časem, až jak je to dál, bude bavit dál. Cílem projektu Trenéři do malých klubů je profesionalizace tréninkového procesu, sjednocení jeho metodiky a podpora vzdělávání trenérů. My se snažíme děti u hokeje udržet a proto tlačíme na to, aby těch her tam bylo co nejvíc, aby to ty děti bavilo. Na druhé straně hokej je tak specifický, že víme, že některé věci, jako je bruslení nebo střelba, to se dá nacvičit pouze drillově. Jo, to nejde, i když to můžeme zařazovat do hry, tak ale je důležité, jak ty děti, jak se to naučí. Tudíž je to takové věčné téma, věčná diskuze, ale je to dobrý, že máme tady tolik trenérů, všichni můžou být aktivní, všichni komunikujeme mezi sebou v té síti trenérů do malých klubů i regionálních trenérů a to je to, co by nás mělo pomalu zase posouvat dopředu. Profesionální trenéři mládeže, financovaní z prostředků svazu, zajišťují v klubech všechny nejdůležitější činnosti. Z pozice hlavního trenéra vedou metodiku, působí jako hlavní trenéři u jednoho ze žákovských družstev, dohlížejí na nábory, pořádají kurzy bruslení pro mateřské školy a zajišťují i regionální výpomoc. Já si myslím, že to je dobrá šance pro i bývalý hráče, který chtějí začínat s tréninkem pro vůbec, jako by to bavilo, tak s tou mládeží to je důležitý, protože je to od těch prvních kručků a samozřejmě to je jiná verze, než když trénuje do dospělí. Takže si myslím, že určitě takové semináře jsou pro to dobrý. Do výchovy mládeže v klubech investuje svaz ročně zhruba 70 milionů korun. Projekt profesionálních trenérů mládeže patří v této oblasti k nejvýznamnějším. I díky němu počet dětí, které začínají s hokejem, roste. Jak udržet děti u hokeje a proč se musí aktivně zapojit rodiče, o tom v další reportáži už brzy na Hokejka TV.